Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás všechny tady v knihovně Václava Havla. Vítám taky samozřejmě všechny diváky Havel Channel. Připomínám, že tento večer snímáme, tedy pořizujeme taky záznam, kdo se nemohl sem dostavit a nemůže v tuto chvíli ani sledovat v přímém přenosu tu debatu. Dvě debaty budou, tak najdete záznam samozřejmě přes stránky knihovny Václava Havla. Děkuju moc, že jste přišli. V posledních dnech jste určitě, jako já, hltali spoustu vzpomínek na Karla Schwarzenberga. My už jsme se s ním rozloučili, ale ty vzpomínky budou žít v mnoha z nás dál a všechny ještě určitě nebyly řečeny. Já věřím našim hostům, že se dnes taky třeba svěří i s tím, co ještě neřekli, co řečeno nebylo. Velmi mě taky těší, že se vybrali 2 miliony korun, to je zpráva, která se objevila, jsou to ty peníze, které pan Karel Schwarzenberg chtěl, aby byly vybírány místo toho, aby mu lidé kupovali pohřební kvítí. V té souvislosti taky připomínám, že si zde můžete zakoupit jeho plakáty a samozřejmě i výtěžek z prodeje těch plakátů půjde směrem na ta konta a směrem na činnost, kterou on si přál financovat, zmiňoval především se nákup zbraní a pomoc Ukrajincům ve válce proti ruskému agresorovi. My dnes budeme ten večer mít rozdělený na dvě části. Budeme si povídat s hosty, kteří přijali pozvání. Je to Miroslav Kalousek, Petr Placák, Jan Dobrovský, Michal Žantovský, který je na cestě. A bohužel musím omluvit Anu Šabatovou, která onemocněla a měla tu s námi být, takže jí všichni přejeme určitě brzké uzdravení. Než bude první část našeho večera, to znamená debata i o politice, taky o disentu, tak poprosím dalšího hosta dnešního večera, Jiřího Stivína, který obstará také hudební doprovod, a prosím o vaši první skladbu. Prosím. Můžu slíbit taky pár historek, které pan Stivín dá k dobru, možná během večera, až budeme vstupovat do té druhé půlky. Petr Placák, historik, politik, bývalý politik, hlavně taky předseda... Říkejte mi Kalousku, to bylo předtě. Bývalý předseda TOP 09 Miroslav Kalousek. Dobrý večer. Prosím, vy máte mikrofony svoje, každý svůj. Není to tak, že vy máte mikrofon, protože jste... Já ho mám. Vy máte každý svůj mikrofon. Tak, ale, pane Placáku, já bych vlastně chtěla, abychom se dostali trochu jenom do historie, ale ne, nepotřebujeme samozřejmě nějaký hluboký exkurs, ale povídali jsme si při přípravě toho večera s
se zástupci knihovny Václava Havla o tom, jestli bychom byli schopni připomenout nějak historii rodu Schwarzenbergů a spojit to taky s tím, vlastně, co zosobňovali a co nakonec vlastně zosobňoval Karel Schwarzenberg, jaké hodnoty jako červenou linii, kterou v naší republice zanechali. Kam až do historie půjdete? No ale to je opravdu na hodiny. To nesmíte, ale. A to nesmím. A kolik mám času? No, povídejte. No, já jsem to nikdy nedávno napsal. Karel Schwarzenberg a Schwarzenbergové vůbec podle mě zosobňují takovýto čeští celiství, který není omezený takovým tím národovectvím od druhé poloviny 19. století výš, který přečkalo první kulturní a všeobecný rozkvět za první republiky, potom za po Mnichovu dostalo zelenou, potom za protektorátu bylo uzákoněný pod trestem smrti, potom se stalo to je nesklonný, že? Z té nacionálně socialistické revoluce po 45. roce bylo kanonizovaný po roku 48 a po listopadu 89 bylo uzákoněno zákonem. Edvard Beneš zasloužil se o stát, kde teda chybí druhá půlka tady té věty, protože se zasloužil o stát a zároveň o jeho demolice. No a tady to češství, který tady hrálo prim, buď to silněji nebo slaběji, tak prostě bylo češství, který bylo kulturně, sociálně, ekonomicky, historicky omezený, sploštěný a tak dále. A právě Schwarzenbergové jsou, myslím, jeden z rodů, který tomu vzdoroval a který podle mě představují čistý ve své jako celistvosti dějiný a ve svém prostě rozmezí historickým a včetně i v kulturním ohledu, sociálním, hospodářském, vlastně v jakýmkoliv jiném, patřili k zakladatelům vlastně moderní české existence, jak hospodářský, kulturní, tak politický. Stále třeba u zrodu takový ptákoviny, jako je český zemědělský školství, kde by byl vyloučovací jazyk čeština, ta ptákovina, to je vtip. Byly u zrodu Národního divadla, České univerzity, českých státoprávních snah v 19. století a bla. Prostě úplně u všeho byly. A český nacionálně socialistický stát, který se vydával za lidově demokratický řízení po roce 45, se jim odvděčil tím, že přijal Lex Schwarzenberg, což byla prostě loupež, státní loupež protiústavní, kde byla prostě jedním zákonem, který se týkal jedné rodiny, protože zákony musí platit obecně a tenhle ten se týkal jedné osoby, jedné rodiny, hlubocký větve Schwarzenbergů. Jejíž rozsah majetku se neslučoval s lidově demokratickým charakterem té poválečné třetí fašizující podle mě republiky, protože košický vládní program stanovil ten poválečný český stát jako slovanský stát po vzoru nacistů, který předcházeli. A podle mě vlastně ta třetí republika byl jenom takový můstek mezi nacistickým protektorátem a tím sovětským protektorátem. No tak to asi na úvod bych řekl.
Tak, tak. Tak ještě vydržte, protože je to možná směřování k nějakému porovnání jakési české malosti a schwarzenbergské velkorysosti. Přesto ale Karel Schwarzenberg byl člověk, to jsme si opakovali v posledních dnech, kterému spíš bylo velmi příjemné bavit se s lidmi všech možných vrstev, určitě i národností. V čem ta schwarzenbergská velkorysost bez nějakého samozřejmě špatného náboje pomáhala nebo stavila tu hráz té české malosti? V čem? Když byste měli ještě vybrat otázka, jak hodnoty, tak to, jak rozstali tak samozřejmě, že k tomu přispívala ta rodová tradice, která ho odpoutávala prostě od takových těch dobových starostí, které se neustále opakují a kterými si myslíme, že jsou důležitý, ale v běhu staletí zas tak důležitý nejsou. A potom podle mě, i když on sám sebe, sám o sobě říkal, že je katolík a špatný křesťan. Ale podle mě to byl opravdu křesťan. A který k tomu nenarodil se jako křesťan, ale dospěl k tomu přes svý různý životní peripetie, kterých měl taky požehnaně. A mně se úplně fantasticky, teda strašně moc líbilo, že přijal pozvání od člověka, který ho považuji za lidský čuně. Jmenuje se jakýsi Miloš Zeman. A on přijal pozvání prostě k němu domů. A on tam prostě přijel, přestože prostě v tom prezidentském klání, jak víme, Zeman používal normálně prasácký úplně metody, lži, dezinformace po vzoru úplně STB. Dokonce tam, myslím, nějaký STBák si zaplatil nějaký protišvarcemberský, nějakou protišvarcemberskou reklamu v nějakých novinách. A tak dále. A on přesto tam šel a bavil se s ním a myslím, že ho dokonce i svým způsobem měl rád, jo, což je to teda, to si jenom tak myslím, jo. A což mě připadá úplně úžasný a fantastický, co kdo tohleto dokáže, jako nikdo. Já bych to teda nedokázal, opravdu se Zemanem bych to teda fakt nedokázal. No a teď už nebudu mluvit, teď, co vy, pane Kalousku? Ano, pan Kalousek to dokázal, dost dobře. Já jsem to, pane Placáku, dokázat musel. To bylo shodou okolností moje poslední návštěva na Dřevíči, pak už jsem Karla vídal jenom v nemocnici, když jsme pochovávali Martina Povejšila. To bylo 14. srpna. A Karel tam měl moc hezkou řeč. A říkal, přijďte pak na oběd. Tak já jsem se převlík doma, přijel jsem na Dřevíč na oběd a tam seděl u oběda Miloš Zeman. A vy jste o něm věděl, on o vás věděl, to, nebo nevěděli jste o sobě? Tak jako jsme to oba dva tušili, ale oba dva jsme možná doufali, že to nebude pravda. Jo? A jako, ale zase byla dobrá vůle na všech stranách, tak jsme to dali. Po chvilku váhání jsme jako hlavní téma zvolili 30-letou válku. To bylo poměrně bezpečný téma. Takže mohu potvrdit, a Karel se k němu choval s úctou jako k hostu, a mohu tedy potvrdit, že ty neskutečný prasárny, protože to skutečně byly neskutečný prasárny, který tomu Karlovi hodně ubližovali, tak on prostě dokázal překročit. On v té velkorysosti dokázal překročit tyhle křivdy. Dokázal se přesto přenést, což opravdu umí málo. A taky, a teď půjdeme zase ještě do historie, kterou vy jste taky spolu psal, a to byly kontakty Karla Schwarzenberga s disentem. Pan Dobrovský v nedávném rozhovoru pro Hospodářské noviny vzpomínal, jak dokonce jednou, to si potom povíme, přivezl do Československa dámské vložky a toaletní papír. Já to chápu. Tenkrát třeba mé rodině nedal, to je jenom taková legrace, ale určitě důležité to bylo. No to nechcete vědět. Já jsem byla dítě.
Ale vy jste byl u toho, kdy jako vlastně zástupce mezinárodní instituce, co by šéf Helsinského výboru v roce 89 byl vpuštěn dokonce do soudní síně, když byl soud s Martinem Magorem Jirousem. Vy jste tenkrát jako kamarádi Jirouse na ten soud jeli, údajně vy jste tam nemohli, Karel Schwarzenberg ano. A byl to velmi důležitý soud, protože vlastně byla to jedna z iniciativ, které tehdy se sepisovaly jako zářné příklady toho boje proti komunistickému režimu. To bylo vaše první setkání s ním, anebo už jste měl nějaké kontakty, které se týkaly disidentů, uchovávání samizdatů a komunikace s Karlem Schwarzenbergem a s Vítem Brečanem v Rakousku? Mý první setkání se Schwarzenbergem bylo někdy, když mě bylo 15 let a četl jsem zápisky posledního Landsknechta. Ale to byl praprastrejciho. Nebo praprastrejc. Který mě teda úplně opravdu nadchli. A vlastně byl to taky jeden z popudů, proč jsme potom sepsali Královský manifest. Ještě teda za bolševika, no, ale osobně teda se Schwarzenbergama jsem se setkal až u toho soudu v Jihlavě, myslím, že březen 89 to bylo, a kde jsem mu teda mimo jiný dával jako číst ten manifest českých dětí, a což on potom glosoval, což mě strašně překvapilo, že to je jeden z nejlepších jako politických textů, který čet, kdy, tak nevím, jestli to byl komplement od něj. No a potom jsem se teda viděl až po listopadu a vzpomínám si na takový úžasný večer v restauraci na Slamníku, kde se oslavovalo vydání Majdorka, taková ptákovina, co jsem napsal v 80. letech, a byl tam prostě půlka pražského undergroundu a přišel právě kníže. A byl tam samozřejmě i Magor, který se slíknul do slib a tančil na stole a potom si lil pivo do bot, který si sundal a pil to pivo z bot. A kníže byl úplně nadšený. Tak údajně nebyl moc nadšený, když se uprostřed jeho bytu na Smíchově údajně málem schylovalo k tomu, že tam bude ohníček. Ale já se vrátím ještě do té hlavy, protože tam to opravdu vlastně ukazovalo ten paradox doby, kdy kníže Schwarzenberg musel být vpuštěn do soudní síně, vy ne. Vy jste tam s ním mluvili, jak to vlastně vypadalo, jak absurdní ta situace byla? No, vypadalo to tak, že my jsme měli obsazenou celou chodbu té soudní síně. Tam bylo, já nevím, 80-100 lidí, možná víc. A čekali jsme teda, až Magora přivezou z vazby. A teď teda vyjela ta avie na ten soudní dvůr, tak jsme začali křičet prostě na ahoj Magore a tak dále a stali nestě neprojdou. A já ještě připomenu, že to bylo kvůli petici Tak dost, jejímž autorem byl Magor Jirous Magor a s Jirkou Tichý, ano. No, to dali dohromady, Jirka taky za to šel sedět. No a což bylo úplně absurdní, protože prostě nikdo proti nám nezasáhl. takže jsme si to užívali, řevali jsme prostě na plný plíce. No a do té soudní síně, kterou jsme viděli přes ten dvůr, my jsme byli jako na stejném patře, ale jako na protilehlé straně. A byla tam československá televize a rozsvítila světla, takže jsme to tam viděli jako na divadle. A tam byly teda jenom Schwarzenberg a Juliana, Magorova žena. A když teda rozsvítili ty světla, což bylo jasný, že čtou
že čtou rozsudek, tak jsme spustili děsivý ryk. No. A potom teda po skončení toho soudu jsme šli se Schwarzenbergem, jsme se někde sedli v hlavě v hospodě a rozebírali jsme situace. Takže to šlo? Vy jste všichni od toho soudu odešli po svých tedy, nebyli jste odvezeni, nikam převezeni? Aniž bychom dokonce byli perlustrovaní, což bylo jako ku podivu, ale možná, že to bylo kvůli Schwarzenbergovi, protože oni předstírali určitou před ním nějakou legitimitu toho soudu, tak prostě když tam byl on, tak nechtěli dělat nějaký brekule, stejně jako když tady byl Mitterrand na návštěvě během výročí v 88. rok, myslíte tu snídaní? 88. rok, no, když byl výročí Všeobecné deklarace lidských práv, tak taky proti nám estebáci tehdy nezasáhli. Pane Kalousku, vy máte svoji úplně první vzpomínku na Karla Schwarzenberga ze kdy? To určitě bylo v době, kdy byl prezidentem pan Václav Havel. Vy jste byl v politice, nějaký kontakt s kancléřem? Minimální, skutečně minimální, čistě formální. My jsme se vlastně neznali, já si vůbec nemohu být jistý, jestli, já jsem samozřejmě věděl, kdo je Karel Schwarzenberg, ale netuším, zda on do roku 2007 věděl, kde jsem já. Takže ty kontakty, ty opravdu jako lidské kontakty začaly až v roce 2007, když jsme vedle sebe usedli v Topolánkově vládě. A to byl daný zasedací pořádek? Nebo už jste si ty lístečky z vtipy podobného? To ty vládní protokoláři prostě nějak posadili ministra financí vedle ministra zahraničí. A tak jsme vedle sebe usedli, aniž jsme k sobě měli jakýkoliv vztah, kromě toho, že já jsem ho samozřejmě uctíval jako mnohem známější a starší osobu. Netušil jsem, to jsem až časem jsem vlastně odhaloval to, co asi třeba Michal Žantovský věděl už dávno, ten jeho obrovský sociální kapitál, který v té Evropě měl tu strašnou autoritu, s kterou nám dokázal pomáhat za všech okolností. To bylo jedno, jestli byl ministr zahraničí nebo důchodce na dřeví, či stačilo, že to byl Karel Schwarzenberg. A prostě nebyl nikdo v Evropě důležitý, který by si ho pozorně nevyslechl nebo který by neslyšel na jeho přímluvu. Tak teprve, když jsem jako zjistil tenhle neskutečný sociální kapitál. Dobře, a jak jste to zjistil? Sedíte vedle člověka, pojednáváte věci na vládě? Když byl ochoten nám ho dávat k dispozici, takhle to zjišťujete. O to dával naprosto nezjištně a neukázali. Komukoliv, kdo to chtěl, byli politici, kteří to velmi rádi akceptovali a byli za to vděční. Třeba Mirek Topolánek neváhal napsat do své knihy: díky Karlu Schwarzenbergovi jsem měl v Evropě mnohem větší autoritu, než jsem si zasloužil. Byli politici, kteří na to nepříčetně žárlili. A to je tak všechno, co s tím mohli dělat. A budete jmenovat také. Politici. Budete jmenovat také. Velmi na to žárlil pan prezident Klaus a velmi na to žárlil pan premiér Nečas svého času. To byl velký rozdíl mezi Topolánkem a Nečasem v tom, že zatímco Nečas na to žárlil, tak Topolánek na to byl pyšný. Jsem vždycky Nečasovi říkal: Petře, až prostě rodina Nečasů bude 600 let pomáhat tomu, kdo sedí na trůně bez ohledu na to, kdo to je, tak se třeba do této pozice taky dostaneš. Ale ne, proč ta pointa, nebo pointa, čím jsem to chtěl zakončit, že vlastně, když jsem si uvědomil rozsah té autority, co znamená Karel Schwarzenberg v Evropě, což jsem opravdu ještě hlupák v tom na začátku toho roku 2007 netušil, nebo ten rozsah jsem si neuvědomil, tak jsem si říkal: pane bože, jak to, že ten člověk se mnou vůbec zahazuje, nebo jako, jo, to najednou zjistíte ten obrovský rozdíl. A on to přitom dělal absolutně neokázalé, na nikoho se přitom nevyvyšoval, dával to zcela nezjištně k dispozici. A propos úplně stejně.
jako pokládal za samozřejmý, že musí pomoct každému, kdo tu pomoc potřebuje, a taky to dělal, neukázal, jak jich nechtěl, aby se o tom věděl. A ta jeho služba tomu státu byla skutečně, prostě on ji bral jako samozřejmost. To byla věta, kterou jsem od něj často slyšel. Sloužit zemi se musí, to říkal často. Ale on to jenom neříkal, on tak žil. A bral to jako absolutní samozřejmost. Mnohé ty vzpomínky byly... jenom, pardon, takovou technickou. On to nejenom, že tady nikdo nevěděl, co on znamená v Evropě, ale on tady taky nikdo nevěděl, co Schwarzenbergci znamenali v Čechách. No. No jo, no tak jako zle matičko, zle Schwarzenbergci zde, že to bylo tak asi jediné. Já jsem ještě chtěla připomenout vlastně ten soud a tu cestu na ten soud. Jan Macháček na to vzpomínal, myslím, v nějakém komentáři v Lidových novinách s tím, že v autě Mila Hlavsa lepil pytlíky, že ještě jaksi neměl splněnou normu a vydělával si tím. Vy jste tady zmiňoval právě některé ty výstupy a akce undergroundových umělců. Když tam Karel Schwarzenberg byl, nepřišlo vám právě zvláštní, jak jste vnímali ten kontrast člověka, který věděli jste taky, kdo je, co reprezentuje, a přitom disidenty podporoval samozřejmě nejenom undergroundové umělce, už jsem tady zmiňovala vlastně to dokumentační středisko a ten obrovský archiv, který nám to potom zanechal a díky kterému můžeme studovat i to, jak zakázaní autoři spolu komunikovali, především tu samizdatovou literaturu. No tak je pravda, že v undergroundu nám chyběl už jenom kníže. Jako postava. Jako postava. Takže jsme to samozřejmě kvitovali. No ale veškerý vlastně ty setkání byly trošku undergroundový, když jste zmínila Macháčka, tak na, myslím, že to byly knížecí osmdesátiny, tak jelikož Macháčka mám rád, tak jsem mu vylil na hlavou pivo, protože je plešatý a chtěl jsem, aby mu trošku povyrostly vlasy. No a ne, to je vtip. Jak to bral, když viděl Tonyho Ducháčka, když chodil na ty koncerty, viděl Hlavsu? No on byl od začátku úplně ve svém živlu. V undergroundu, ale nejenom asi v undergroundu. A myslím, že ten rakouský exil, že se od něj v Čechách trošku osouzoval, jo? Že prostě to, co tam nezažil. A já jsem to cítil i z toho jeho otce, který ho teda znám jenom na základě textů, co psal. A ten starý Schwarzenberg, teda pan táta, tak to byl undergroundák číslo jedna, jako fakt jako bezvadný pako. Já vám tady potom na závěr přečtu jednu básničku od něj, jestli můžu teda. Můžete hned. Jo. Jasně. Jsme na ní naladěni. To jsem vybral schválně, on se jako sám do šuplíku se vršoval v exilu. Jo. A takhle jsem vybral jednu, protože jsem teďko trošku delší dobu na kordy s drdou. Jo. Tak. Nápisy na hrob. Zde leží drda, to je náhoda. Vždy chvál zdravé jádro národa. To zdravé jádro je ještě z pravých cest, nenechává zrádnou emigrací svést. A že psal vždycky zdravě v duchu vlády, tak jedna po druhého měli rády. Dejte mu svatozář a kousek palmy, teď bude v nebi vroucně zpívat žalmy. Hleď, poutníče, zde drda leží v hrobě. Dvě státní ceny dostal v dvojí době. Tu jednu dostal kdysi v třetí říši, té druhé potom užil na dobříši. A přece pominul, jak polní kvítí, světlo věčné, ať mu svítí. Zde leží nositel dvou státních cen. Psal za Hitlera, psal i za Stalina a pak byl komunismem znechucen. O, buď mu odpuštěna všechna vina. Ze světa undergroundu. Drdavola. Ze světa undergroundu zase do té vysoké politiky.
Pojďte ještě, pane Kalousku, zavzpomínat na to, kdy vás napadlo. Já vím, že už jste to říkal mnohokrát, ale je to určitě moment, na který budete vzpomínat až do smrti, kdy vás napadlo oslovit Karla Schwarzenberga, nebo ta myšlenka vůbec vyvstala. A neříkal jste si, že vás pošle do háje s tím, aby vedl politickou stranu? Já se omlouvám těm, kteří to říkal tolikrát v tom posledním měsíci, takže asi to, tady jsou lidé, kteří to uslyší po několikáté, těm se omlouvám. Jako nebylo tak, že já šel za Karlem a říkal jsem mu, Karle, já mám na úžasný nápad, založíme stranu. To bylo tak, že my jsme si o tom povídali. Z legrace, víceméně. Jak jsme si velmi často vyměňovali vtipy a legrace a teď jsme zjišťovali v té vládě, že zatímco jsme v poměrně velkém rozporu s našimi stranami, takže máme úplně stejné názory spolu my dva. On tam byl ministr za zelené a Karel nebyl aktivista, Karel byl politik. Čestný, zásadový, ale byl to politik, který věděl, že politika taky vyžaduje značnou dávku pragmatismu. A to samozřejmě naráželo velmi u strany zelených, nebo aspoň u její velké části. No a já jsem tam byl za lidovce, ale byl jsem křesťanský demokrat, nebyl jsem lidovec. Což zase naráželo prostě u Čunkovi a Svobodovi KDU ČSL. Ale spolu jsme měli v zásadě spolu stejné názory na všechno. Jak jsme si velmi často z legrace povídali, jak by bylo hezké, kdyby jsme se nemuseli hádat s těmi svými stranami, ale měli stranu vlastní. A to se změnilo zásadním způsobem, když se podařilo Paroubkovi schodit Topolánkovu vládu. Protože najednou jsme na to měli čas. Ono založit politickou stranu je prostě strašná fůra práce. Kdyby jsme zůstali na svých ministerstvech, tak to nikdy nebylo. Fakt je, že si to vzpomínám, že když to spadlo v tom roce 2009 ta vláda, tak já jsem mu říkal, najednou už to nebyla legrace, jak jsem mu říkal, tak co, Karle, a jdeme do toho? No jo, to vím, že to byl ten moment. A šli jsme do toho. On samozřejmě váhal nějakou dobu, ne? Pochopitelně váhal a radil se, taky mu to spousta lidí rozmlouvala. Spousta lidí mu to naopak velmi doporučovala. Dívám se na Honzu Dobrovského, tak jeho tatínek mu to třeba doporučoval. A taky na tom potom značně spolupracoval. Ale on dával do banku strašně moc. On dával do banku celý svůj, to si založíte politickou stranu, jak to dopadne. Dopadne to dobře, špatně, může to být strašný fiasko. Takže každý z nás, on i já, jsme do toho dávali nějaký politický kapitál, ten jeho politický kapitál byl řádově větší. On dával prostě schwarzenberské jméno do toho, takže logicky prostě on nad tím musel velmi váhat. Navíc ještě s Kalouskem. No ale nakonec se rozhodl, že ano, a myslím si, že to tak neúspěšné nebylo. Karel se mohl vrátit potom na ministerstvo zahraničí jako ministr ne za zelené, ale jako předseda své vlastní strany. K těm lístečkům máte nějaký schovaný? Ne, opravdu ne. Já dokonce jsem... Jednak by to bylo strašně složité, protože tak, jak on mě psal situační bonmoty a já jemu situační rýmovačky, tak je to k té dané situaci. To by se musela složitě popsat ta situace, aby to bylo vůbec rozumitelné. A hlavně já jsem si opravdu neschovával, takže ani ty svoje rýmovačky. To je... Ne, on nerýmoval. On nerýmoval, ale on, jako byly to naprosto třeskuté bonmoty, které měl fantastickou schopnost šokující pointy. Tak já, příklad té šokující pointy, já si dovolím uvést dva. Ono jich, jako třetivá většina, jich je nepublikovatelných. Ale jednu mi povolil ten člověk, kterého se to týká. Že to smím říkat, tak to řeknu. A ta druhá, ta se týká jenom Karla.
tak já ty dva ty jeho vtipy, které, on vtipy nevyprávěl, já ho nikdy neslyšel vyprávět vtip, ale slyšel, ale on je tvořil za pochodu. Tak jednou jsem před ním použil na adresu Bohuslava Sobotky, když byl předsedou sociální demokracie, tak jsem před ním použil termín plešatý Goebbels. A Karel říká, co jste to chlek? A teď já jsem se trochu lek, protože oni to měli za války skutečně těžké, strýc Jindřich byl koncentráku, ne každý má rád žertování na tu dobu. Tak jako velmi omluvně říkám, jak se nezlobte, Karle, já zase jako, já toho Bohuše mám docela rád. Já jsem to nemyslel nějak zle, jenom on furt dokola, jak odpakuje ty samé voloviny, tak my mu někdy říkáme z legrace plešatý Goebbels. A Karel bezprostředně reaguje a říká, to je naprosto nepřípadné přirovnání, nehodné vaší inteligence, to jste řekl naposledy, dokážete si toho člověka představit, jak úspěšně svádí Lídu Bárovou? No a potom, to myslel samozřejmě z legrace, to ne, to, co chci říct teď, říkal, že myslel samozřejmě z legrace, že určitě nepopisoval reálné skutečnosti, ale jenom chci popsat ten styl humoru. Ve sněmovně se dělo něco výjimečného, to, co se tam bohužel dneska děje stále. A já sedím vedle něj v té vládní lavici a říkám nešťastně, Ježiš, tady je dneska bordel. A říká, to s vámi nemohu souhlasit. V bordelu jsem byl v životě mnohokrát, vždy tam byl vzorný pořádek, odcházel jsem dokonale uspokojen. To se nám tady dneska nepřihodí. To si dělal legraci, já jsem si jistý, jestli ne. A ten zbytek je tedy nepublikovatelný, takže si asi dovedete představit. A musím říct, že těch posledních 10 dní před pohřbem, každé ráno, když jsem se podíval z okna na to zasněžený Nuselský údolí, tak každý ráno mi zněla v uších ta věta. To nemohu svým příbuzným udělat, abych umřel v zimě. To je totiž příšerná otrava, když musíte jít tou dlouhou alejí za rakví na Orlíku tím rozbředlým sněhem. Tak tohle bylo jedno z mála předsevzetí, který nenaplnil. Tak já jestli to můžu doplnit. Já si myslím, když byly ty prezidentské volby, v roce 2013, tak jsem s ním dělal předvolební rozhovor, kde jsem se ho ptal jenom na tyhle ty věci, jestli preferuje pivo, víno, šnaps, který víno, co kouří za tabák, jestli hulil trávu někdy a tak dále. A když jsme byli u tabáku, tak on říkal, no, jeden čas jsem měl moc rád doutníky. Když jsem byl ve Vídni, tak byl u mě na návštěvě americký velvyslanec, myslím, to byl MacArthur, syn toho maršála slavného amerického protikomunistického. A věděl jsem, že má moc rád doutníky. Já jsem řekl, dáte si doutník? A on se rozzářil, no to bych velice rád, ale... A kníže říká, no tak, že se zatvářel prostě, no tak ale bohužel mám jenom tady Havana, ale jsou senzační. Ale vím, že prostě Spojené státy americké mají embargo na veškerý kubánský zboží, no a načež MacArthur se prý zatvářel naprosto zkroušeně. načež kníže prohlásil, a nejste toho dojmu, že by se veškerý kubánský zboží mělo spálit. Načež MacArthur se rozzářil, zapálili si a spálili kubánský zboží. A to neměl připravený, jo. Tohle to bylo prostě v rámci jako... Opravdu tvořil ty fóry na pochodu, on byl neskutečně podotovený.
Jak potom, pane Placáku, vlastně byl schopný třeba dál s vámi undergroundovými umělci, potom i po revoluci v roce 1989 udržovat nějaké vztahy? Scházeli jste se? Byl schopný ještě on i Václav Havel nějak s vámi udržovat nějaké zajímavé kontakty, vymetat hospody, dávat si to pivo? Tak s Václavem Havlem to bylo těžší. On teda byl úplně, myslím, groget to první volební prezidentský období, že byl úplně mimo trošku. A při tom druhém se tak jako uklidňoval a když skončil, tak to byl zase starý úžasný Václav Havel, jak jsme ho znali. A čím více blížila smrt, tak tím byl ještě v tom jako opravdovější, nebo já nevím, jak to řekl. Ale myslím, že ta první prezidentská funkce ho dost převálcovala. A to teda musím říct, že hned vám dám slovo, pane Kalusku. A u knížete jsem tohleto nikdy nezažil. Tam prostě tohleto nebylo, to byl od začátku. Možná měl nějakou osobní krizi někdy, o tom nic nevím, ale co se týče prostě nějakých vztahů a tak dále, tak byl od začátku do konce naprosto intaktní a normálně prostě chodil mezi nás na všechny prostě i takový hodně divoký akce. Třeba chodil k Budimu, což je šílená bouda na Libeňském ostrově opravdu, kde to vypadá jak nějaký lupický doupě. Tak tam velmi rád si zašel posedět a tak dále a to trvalo prakticky do konce. Já jsem, jste říkal, že bych nedáte slovo, ne, já jsem jenom chtěl na vás zareagovat, když jste říkal, že Václava Havla to první období nemohu posoudit, samozřejmě, že ho to převálcovalo. Tak já zase jsem vycítil z Karlovýho vyprávění, on to takhle nikdy explicitně neřekl, ale lezlo to z toho jako šídlo z pytle, každý z nás, už co přece jenom nejsme nejmladší, tak každý z nás máme v té své kariéře nějaké období, kdy jsme byli nejšťastnější, na který vzpomínáme nejradši. A prostě u toho Karla bylo zřejmý, jasný, že to je přesně to období po tom roce 90, když pomáhal Václavu Havlovi otvírat ty dveře do toho svobodného světa, že tam měl pocit, že tam je jako absolutně naplněný a vzpomínal na to ze všeho nejradši. Nežádlím, byl bych radši, kdyby nejradši vzpomínal na zakládání TOP 09, ale jsem si jistý, že nejradši vzpomínal přesně na tohle období začátek svobody a otvírání Václavu Havlovi dveří do svobodného světa. Jak mluvil o těch zkušenostech z těchto období, když se potom hovořilo o jeho kandidatuře na prezidenta? On to moc nesrovnával. Tenkrát sloužil. On skutečně sloužil. A to sloužil své hlavě státu, no a tady kandidoval na hlavu státu. A nemyslím si, že prostě ty dvě funkce srovnával. To znamená, nemyslím si, že si z toho něco bral. Já samozřejmě na tu kampaň často vzpomínám. Myslím, že si ji užil, že když ho tam strašně poplivali a skutečně to bylo velmi sprosté, takže si to užil. A že kdyby se našel člověk, který by dokázal, zejména mezi tím prvním a druhým kolem, Karla Schwarzenberga přesvědčit, ať neříká, co si myslí, ale ať říká jenom to, co lidi chtějí slyšet, tak to možná mohlo dopadnout jinak, ale to by zase nebyl Karel Schwarzenberg, takový člověk neexistoval. No, já jsem tehdy ten výsledek těch voleb bral děsivě úkorně, bral jsem podobně jako jsem si myslel, že to je něco jako volby v roce 46, že prostě, že nás to vrhne prostě někam jako desítky let mimo, jako do dneška si to teda myslím, protože kdyby kníže tehdy vyhrálo, tak si myslím, že by opravdu ten vývoj šel aspoň trošku jinak nebo podstatně jinak. Jo, ale zase na druhou stranu, když si to člověk vezme,
že tady ten Trautenberg, který prostě stělesňoval všechny fobie, co tady ty tady ten komunisty vychovaný prostě národ po desetiletí jako to do něj hustili, který v těch krkonožských pohádkách fandil těm odporným, jak se jmenovali ty dva s tou svojkou. Anče a Kuba, jo. To se mi vždycky z nich dělalo na zvracení. Proti Trautenbergovi, to byl ten klasicky ten Schwarzenberg, tak je to prostě šlechtic, cizák, jako katolík, jako prostě úplně prostě něco ďábelského. Jako, takže tady v tomhle tom národě, který byl po desetiletí vychovávaný tyhle těma debilitama, že dostal 2 400 000 hlasů, tak zase není úplně tak špatný výsledek. No, nicméně, no a víte, co zajímá mě nejvíc? Jak přijali Androši to, že z něj lidé, kteří připravovali kampaň, udělali pankáče? Jo, v pohodě. Dobře. Pane Kalousku, poslední věc, kterou jste si řekli. Banální věc je, že se těšíme, až se uvidíme. Volal jsem mu v úterý. Pondělí ho, když ležel na Karláku, já to mám kousek na Karlově náměstí, tak jsem tam zaskočil poměrně dost často na chvilku vždycky. A když ho odvezli do té Vídně, jak jsem mu volal v úterý. A kdybyste mě zabila, tak vám neřeknu ty poslední slova, něco jako mějte se hezky a uvidíme se. Ten hlas zněl unaveně, ale naprosto příčetně, vyrovnaně. Na to bylo naposled, co jsem ho slyšel, ale ten obsah vám neřeknu. Kdybych tušil, že to byly poslední věty, tak jsem si je napsal, ale byly určitě naprosto banální. Tak to já vám řeknu. Já jsem mu volal asi 14 dní předtím, než ho teda vezli do Vídně. Já nevím, týden, nebo já nevím, jak to bylo. Ale s tím, že jsem čet jeho glosu projevu prezidenta Petra Pavla v OSN v Ukrajině a tak dále, který on jako moc chválil, a tak jsem mu volal, že mi to jednak udělalo teda radost, že to furt sleduje ty věci, a že si myslím, že je prostě úplná blbost, jak některý takový ty antikomunisti 30 let ex post jako prostě neustále generálovi předhazují prostě to, co byl před listopadem, a že je důležitý, co dělal po listopadu a co dělá teďko. A on říkal, no, teď to je úplná blbost, teď prostě byl vychovávaný v té lampasácké rodině, prostě jako vůl, který prostě nevěděl nic a tak dále, a že to je úplný nesmysl. Tak tohle to byl náš rozhovor poslední. S tím teda ještě jsem mu říkal, že s Jáchymem Topolem se chystáme na výlet na Křivoklát, že bychom se zastavili, a on říkal, určitě přijďte na oběd, strašně rád vás uvidím. No, tak to byly poslední. Tak já moc děkuju. Pani Kroužková, já jsem si teď vzpomněl na jednu historku. Bohužel jsme to prošvihli. Já si teď vzpomněl na jednu historku, kterou jsem nepovídal za celý ten měsíc. No, tak. Já jsem vždycky, když se ptali, jestli se kníže uměl rozčílit, tak jsem říkal, že při malých hrnostech a jenom na chvilku. A že jsem ho jinak vážný věci řešil v klidu a že jsem ho v podstatě u vážných věcí rozčíleného neviděl. A teď jsem si vzpomněl, když byl opravdu rozčílený, byť jsem ho neviděl, byť to bylo jenom po telefonu. To když vydalo ministerstvo spravedlnosti protiprávně ruského občana Turubareva do Ruska, přiletěli si pro něj policajti Aeroflotem. A Karel se to nějak dozvěděl. Zapunktoval ministerstvo vnitra, ať si ho vemou zpátky toho Turubareva, jenže oni už ho vezli na letiště a nasedali do letadla. A teď mě najednou, já o tom vůbec nic nevěděl. A
teď mě volá Schwarzenberg a skutečně nesmírně rozčíleně. Říkal, kdo má starosti letiště? Já jsem říkal, no ředitel letiště. No, a to je pod váma. Řekl, to je pod váma. To letadlo nesmí odletět. Já jsem říkal, Karle, jak to mám udělat? No udělejte si to, jak chcete, to letadlo nesmí odletět. Tam jedou policajti a my se nesmíme posrat před Rusákama. Přesně tě. A bylo to skutečně tak, já se přiznám, že no prostě nějak jsme to udělali, zasrčili jsme to letadlo cisternu, tak nemohlo odletět, ale ten motiv byl, nebylo vydat tu barevu, ten motiv byl prostě v Jehově Schwarzenbergovi, jak byl prostě tak strašlivě naléhavej a naštvanej, tak jsem si prostě nedovolil neposlechnout. Tak já moc děkuju. Petr Placák, Miroslav Kalousek, děkuju vám, můžete se posadit. Poprosím teď Michala Žantovského, Jana Dobrovského a taky Jiřího Stivína. A vy jste mi slíbil, že taky přidáte nějakou historku. Tak vám, než se pánové usadí, přidám mikrofon. Já bych vzpomenul, měl jsem to štěstí a vlastně tu čest, že jsem byl pozván na Dřevíč právě na oběd s panem knížetem a bylo to letos někdy myslím na jaře. Byl jsem tam s panem Hvížďalou a s Jirkou Lábusem a byl jsem tam asi pozván, abych tam taky něco zahrál, což jsem taky udělal. A bylo zajímavé to, že kníže byl skvělý, teda samozřejmě mluvilo se o všem možném, ale co jsme tam jedli, to je zajímavá věc. Měli jsme k obědu, a já bych to radši ani neřekl, možná, že vám to prozradím až na konci, protože ať lidi přemýšleli, co mohl kníže dát svým hostům k obědu. Ale on byl takový, já mám pocit, že to bylo jako jeho takový špás, maličko, knížecí špás. Takže já vám to pak prozradím, teď vám spíš zahraju, jestli část dnešního večera, další debata, podnikatel a filantrop Jan Dobrovský. A... Víte, že toho filantropa nesnáším, já jsem lakomý strašně. Víte, co já spolupracuju s Forem dárců a my máme filantropy moc rádi. To si dovedu představit. A bývalý mluvčí Václava Havla, bývalý velvyslanec, spisovatel a taky bývalý ředitel knihovny Václava Havla, Michal Žantovský. Dobrý večer. Dobrý večer, já nejsem žádnej filantrop. Ale všiml jsem si, že jsme oba v monterkách tady dneska, jo. Já jsem byl, že jsme se nemohli převlíknout do společenského, protože nějak nás jsme měli málo času. Když jsem mluvil o tom undergroundu. No teď jste mi nahráli. No, já jsem a vy byl... víte, kam zamířím, pane Žantovský.
Tak stejně jako o tom mluvil pan Kalousek, tak vy už jste ty historky taky vyprávěl, ale spousta lidí je nezná. Pan Karel Schwarzenberg, a slyšeli jsme, že to byla doba, kdy byl velmi šťastný, vlastně měl tu možnost a otevřel nás světu a svět nám v mnoha ohledech, i včetně toho odívání. Jak moc ty historky o tom, že s vámi nakupoval, učil vás co na sebe a při jaké příležitosti se zakládají na pravdě a jak velká pro něj i pro vás to byla věc, anebo spíš malichernost a detail? No, zkusím. Já jenom jsem si uvědomil, když jsem poslouchal Mirka Kalouska a Petra Placáka, tak jsem si vzpomněl na našeho učitele psychoterapie, docenta Eduarda Urbana, který nás učil skupinovou terapii a vždycky říkal, skupina ví všechno. No? A to je naprosto prostě pravda, protože z těch střípků, který máme každý, jenom částečně se potom skládá ten obraz, který jaksi něco snad o knížeti vypovídá. A já jsem si na to vzpomněl ten první moment, kdy jsme se s Karlem Schwarzenbergem potkali, tak já jsem za posledních 6 neděl nebo měsíc jsem slyšel tolikrát, kdo ho poprvé potkal, v Jihlavě u soudu s Magorem. Já jsem si říkal, ta soudní síň by musela být jako Strauský stadion, aby se tam všichni vešli. Ale ne, je to pravda, jako všichni tam byli a jenom ten střípek, i Jáchym tam byl, dobře pamatuju, a jenom ten střípek, který k tomu můžu přidat jako svou velmi skromnou zásluhu, protože kvůli mě to nebylo, bylo to kvůli mýmu americkému kolegovi, s kterým jsem tam byl za Reutera, jak si o tom psát, tak jestli tenkrát někoho nezmlátili a nezavřeli, jo, tak na to měl trošku zásluhu ten Reuters a ten článek do dneška je jaksi v archivu o odvolacím soudu, byl to odvolací soud s Magorem v Jihlavě a o jeho kamarádech, kteří ho přišli podpořit a já jim to nikdy nezapomenu. Tak a teď s tím oblíkáním. To má dlouhou historii, některou části už jsme vyprávěli, tuhle jsme je vyprávěli v Lucerně dohromady se Sašou Vondrou, každý pochopitelně jinak, protože Saša tvrdí, že jsme šli, když jsme šli předtím, než jsme šli k té královně, takže se na nás kníže kouknul a vzal nás do obchodního domu Herod a tam nám každému koupil oblek. Tak to opravdu nebylo, jo, protože já jsem měl oblek ještě, kterým jsem se ženil, tak ten jakž takž prošel u knížete, zatímco Vondrovi koupil 2 obleky. Jo. A mě koupil nádherný červený kšandy z poutky z oslí kůže, který mám do dneška jaksi ve svém šatníku a jednou za čas je se slzou v oku nosím. Ale to byla teprve první fáze, pak jsme jezdili po těch královských dvorech tu a tam. Si pamatuju, že mě koupil v Luxemburku, než jsme šli k velkové vodeboji, tak mě koupil motýlka, protože ten můj se mu nějak nezdál. A takhle jako nás postupně dostrojoval. Ale pak to mělo tu druhou fázi, když jsem byl v Londýně jako velvyslanec a Karel byl ministr zahraničí, tak přijížděl jednou za čas oficiálně nebo neoficiálně do Londýna a měl, jak on to měl nalinkovaný v tom životě ty cesty svoje a ty svoje zvyky a ty svoje návyky, tak jsme šli do jedné té ulice Jermyn Street, v které se teda oblíkají gentlemani a tam on už měl vyhlídnutých několik obchodů a v jednom teda si koupil kravaty, v druhém košile, ve třetím spodní prádlo, no všecko jako super elegantní pro gentlemany a oni se vždycky ti krejčí, kteří sami jsou takový gentlemani londýnský, tak se kolem něj seskupili a teď jako z těch spodních přihrádek nosili ty jemný materiály a takhle. A já tam byl za toho podržtašku, že jo, co jako čeká, až si jako gentleman nakoupí. No a nakonec vždycky
došlo na placení a to byl velký obřad, protože Karel Schwarzenberg vytáhl American Express kartu a to nebyla snad ani platinová, to snad byla diamantová nebo nějaká taková, jako, co opravdu normální lidi nemají a oni se tak jako uklonili a vzali tu kartu a takhle ji prostě odnesli. No za chvilku přišli zpátky a omlouvali se hrozně, že s tou kartou jsou nějaký potíže. On totiž Karel celou tu dobu nosil kartu, která byla 2 roky pročlá. Takže nakonec, jako došlo na podržtašku, to jsem byl já, aby vytáhl jako svou plebejskou kartu a vyrovnal účet. A tady Marcela Dvořáková se pak se mnou vždycky ještě 14 dní vyrovnávala jako v Praze, ale byl to rituál, jo? A Karel byl na něm nádherný, jak si potrpěl na ty rituály, jak ten rituál měl předepsanou podobu a předepsaný průběh. No a řeknu ještě jednu, ne, řekni teď Honzo ty něco, já pak ještě něco řeknu. Já to řeknu rád, i když se mě nikdo neptal, tak řeknu, co koupil mě, jo. Vám taky. No jasně, a on věděl, komu co kupuje, protože Michailovi a lidem kolem něj kupoval ty obleky jemu kšandy teda. A Sašovi ty obleky, já myslím, že... Sašovi, klobouk ti koupil. Sašovi koupil jeden hubený, jeden tlustší. Podle toho, jak bylo vlhko, protože Saša nabývá podle vlhkosti a... Bo mě no, věděl, měl se říct, že zadržuje vodu nebo sedlák, něco takového takže, spíš. Takže když jsem poprvé přijel do Vídně, tak on mě koupil takovou tu britskou olejovanou bavlnu, kterou nosejí ty britský farmáři. Tak to, bez toho Británii se neobejdete, když máte zemědělský podnik. Jo. A to mě koupil bez rukávu. A říkal, když se vám to bude líbit a bude trochu chladnějc, tak vám ještě dodám s rukávama. A k tomu mě koupil rajitky a rukavice, protože říkal, že když spolu jezdíme na tom koni, tak on se nemůže dívat, jak mám ty džíny zaříznutý do zadku. Tak to byla moje historka z nakupování. Tak to je krásné. A když se vrátíme ještě vlastně, já jsem to tu zmiňovala, ten váš rozhovor pro Hospodářské noviny o tom, jak vlastně ještě předtím... pádem režimu jsem jezdil, kdy jste se s ním poprvé setkala, že právě to bylo v době, kdy on jako bonus přivezl ten toaletní papír. To právě mě napadá znovu, abychom doplnili i slova Miroslava Kalouska, že on vlastně tak mimo děk většinou ještě udělal i spoustu věcí, nebo řekl, podpořil navíc. Já chci tedy vzpomenout, jestli mohu na to, co tu chtěla říct paní Anna Šabatová. To bylo z doby ne minulé, ale z doby, kdy ona se stala ombudsmankou. Ona se svěřuje s tím, že vlastně byl jeden z mála, který i přes všechny své povinnosti, už jejich rozdílné cesty, jí nabízel svoji pomoc. I tak, tak jenom, že tak jako mimo děk, by the way, ještě udělal spoustu tak věcí. On taky věděl, že byla trochu odloukánek, takže v tom tu chvíli vlastně měla jeho pozornost, protože věděl, jak důležitá je to osoba. A ona si toho moc váží. Pro naše soudobí dějiny, jo. A věděl, jak byla statečná a co dělala ve výboru na obranu nespravedlivě stíhaných a pro něj to bylo bolestný, když viděl, jak se proti ní obrací zášť a nenávist, to nemohl vydržet. On jako cítil opravdu velkou potřebu bránit slabý. A to pro něj byl motiv. Ty toaletní papíry byl taky takovej. Tak jako teď jsme to tak podpory, spojili, jo? Ale právě ale jak to dokresluje ten jeho obraz. Nemusel nic riskovat. To prostě jenom nacpal do toho kombíku krásného, který tenkrát přistál někde v té Mikulanský. Všechno, co dělal, vlastně dával tu pozornost pro to, že on byl aristokrat, ale současně byl taky trochu... Měl sociální citlivost, kterou měla ta rodina, jak o tom mluvil Petr, dlouhá století. A to, ty lidi, když my jsme je potkávali na Orlíku, spolu jsme jezdili na koni parkem a Kozárovicem a vesnicema kolem, tak ty lidi všichni se k němu chovali, jako kdyby ho znali, a někteří ho znali od dětství, ale ta přestávka byla velmi dlouhá. Jo? A pokaždé... Ten kontakt, to setkání byl nesmírně vřelý. Ty lidi měli od svých rodičů vzpomínky na to, jak se Schwarzenbergové chovali k ním tehdy, když oni u nich pracovali. Převážná většina lidí v těch vesnicích pracovali na tom Schwarzenbergském panství. Především v lese a tak. A to bylo, z toho bylo cítit, že ten vztah zdaleka nebyl povrchní, jako velice hluboký. Ono totiž na něm nebylo nic mimo děk. On byl
tak mimořádně všímavý a pozorný. A to by nestačilo, ale on tomu jaksi věnoval obrovské množství času a energie. Teprve vlastně, když jsme všichni prožívali ten sobotní den a já jsem mluvil s některýma lidma, tak jsme si uvědomili, že on i ten pohřeb si celý napsal. Jo? Že tam nebylo nic mimo děk, tam to bylo prostě všechno tak, jak on si to představoval, tak, jak on to chtěl. Stejně jako všichni víme, že on nebyl jaksi příliš praktický člověk, tak jeho jaksi blahobyt nebo jeho každodenní život a také především stav jeho majetku závisel na celé řadě lidí, kteří se o to starali, a to byla taková armáda žen, často starých panen nebo takových jaksi žen, které mu věnovali jaksi svůj život a jmenovali se Greta a... Ne zcela, ale částečně. A jo, a Hanchen a jako všechny na všech těch majecích v Murau, v Turachu, ve Vídni, ve Schwarzenbergu, jaksi a tak dále. A on nikdy nevynechal svátek nebo narozeniny, aby prostě nepřišla kytička nebo dáreček nebo bomboniera nebo prostě něco takový. A tímhle tím způsobem se prostě choval k lidem a vůbec nezáleželo na tom, jestli jsou vznešeného původu nebo jaksi původu zcela proletářského. To byl prostě on ve své pozornosti a ve své všímavosti, takže jestli o někom se dá říct, že byl kavalír, tak to byl Karel Schwarzenberg. Každopádně, kavalír na to sedí úplně přesně. Já totiž, vy jste řekli, kluci, oba dva, spoustu věcí, na které by bylo dobré reagovat. Já jsem si nemohl dělat poznámky, protože nemám čím psát a všechno jsem to zapomněl. A, ale ty si myslím říkal, Mirku, že on neříkal vtipy, Karel. A on říkal vtipy. V kritických situacích židovský. Když byl... Jo, přesně tak. Ale to muselo být opravdu jako krize. Jo? Jenom k tobě jsem chtěl říct, že on si tě oblíbil přes tvoje veršování. Tvoje veršování... Ne, tak veršování, ne, jako ty poznámky. To bylo přes tvůj sexepil. Víš, jak ta nezadržitelná potřeba to komentovat. Já jsem to chtěl říct, že v tom veršování ten intelekt byl obsažený pro něj víc, než v tom, co jste spolu pak dělali za politiku, ale vůbec ji nevidím kriticky. Naopak, víš, že jsem byl u začátku a že mě to bavilo. Ty vtipy, který on říkal, byly taky velmi kavalírský právě a říkal jenom v úzkém kruhu lidí, ty to dobře víš. Když se něco vážného stalo, tak on měl zásobu vtipů, který já jsem nikdy neznal, přestože myslím, že jsem slyšel dost židovských vtipů. A jeden řeknu, v okamžiku, kdy mřel Václav Havel, tak jsme spolu měli takovou chvíli, kdy my jsme si vykali celou dobu, těch 34 let jsme si vykali. A když bylo ouvej, tak jsme si tykali. A když umřel Václav Havel, tak bylo ouvej, my jsme se objali. A on říkal, znáte ten fór, jak je po pogromu a Roubiček se rozhlíží ve sklepě, vyleze ven a všude rozbitý sklo a hoří střechy. Mrtvý po ulici a naproti na vratech je přibitej kon. Jde k němu a říká, kon, bolí jich to? A kon říká, jenom když se směju. Tak to byly okamžiky, kdy měl tohle v zásobě, odzbrojující věc, tak to je poznámka k těm vtipům. Vy jste si tykali, pane Žantovský? My jsme si tykali a já dokonce, a teď se samozřejmě paměť může mýlit, já dokonce myslím, že jsme si tykali od té hlavy, jo? Že jsme si tykali předtím, než přišel na hrad někdo díky někomu v těch řečech v kostele se tedy objevila i věta, že Saša Vondra a já jsme ho přivedli na hrad, ale bez Václava Havla by to nebylo a Václavu Havlovi tady je nutný přiznat tu hlavní zásluhu. My jsme si tykali, já jsem tuhle v Lucerně se dokonce přiznal k tomu, že u mě k
Karel Schwarzenberg 2 roky bydlel, což mě připadá do dneška jako největší absurdita mého života, protože skoro každý, kdo znám, bydlel u Karla Schwarzenberga. Jedině u mě to bylo opačně. Když jsem byl v Americe jako velvyslanec, on neměl kde bydlel, jsme se domluvili, tak tam bydlel, byl nám s Janou za svědka na svatbě. Takže jsme se znali tak, že já jsem ho skutečně jednou viděl rozuřenýho. A Karel Schwarzenberg, když byl rozuřený, tak to nebylo nic dobrýho. Ale on nebyl schopný se rozuřit vůči sobě, jo? Nebo kvůli sobě. On, jako když ho uráželi za tý kampaně a tak dále, to jako nes jaksi s velkou noblesou. Ale stalo se někdy v roce 90, možná, no 90 zimně, 90, 91, že jsme jeli s Václavem Havlem někam do východních Čech a byla zledovatělá silnice a ta Havlova ochranka s ním někde před Hradcem Králové na silnici číslo 11 udělala hodiny. Jo? A Karel jako vyletěl z auta, my jsme na něj křičeli, že ty kluci mají pistole, tomu bylo úplně prostě jedno, on tam jako ješel osobně, jak si tělesně napadnout, protože prostě riskovali život prezidenta, kterýmu on sloužil. Jo, a zase to byl ten, ta služba, ta oddanost věci, to naprostá prostě schopnost povznést se nad sebe sama, nad svoji historii, svoji důstojnost, svůj majetek, svůj titul, všechno ostatní. Jo? Tak nakonec vždycky, když se ten člověk, Karel Schwarzenberg, z toho vylouk, tak to bylo úžasné. No. A vy víte, co se dělo ve vaší vile, když tam bydlel a vy jste byl v Americe? No já jsem to trošku popsal, jednak to teda není vila. Je to takovej domeček, i když prostě je v takový čtvrti s omylem, která dneska je taková jako, no to je jedno. Ne. Tak ne, ve vilové čtvrti vyhlášené vilami v malém domečku pana Žantovského, kde se scházeli nedělníci. Páro, když to chcete slyšet, jo. Já bydlím od narození na Hanspalce, jo, v domě, který můj otec koupil v roce 1929, na hypotéku jako bydlení pro začínající státní úředníky, kteří nemají moc peněz. A ještě někdy v 60. letech, když mi bylo 15 let, se naši hádali každý měsíc, kde vemou ty peníze na splátku té hypotéky. Jo? Tak v takovýhle vile já bydlím, to je jedno, ale Karel se tam prostě nastěhoval a já jsem už jsem odjížděl a on to potřeboval a já jsem mu teda nebyl úplně z toho vysvětlit, že tam teda, to jsem mu vysvětlil, že tam taky bydlejí mý rodiče v prvním patře, ale už jsem nešel do detailu, že jak jsem otec byl, který mu bylo tenkrát přes 80, tak byl předválečný bolševik, jo, a naštěstí ne už poválečný, jo. A strašně měl spadeno na aristokraty a proti něm celý život jak si bojoval. A já jsem si říkal, proboha, co se stane, že? A teď jsem odjel, radši jsem se neptal, asi za 2 měsíce jsem volal domů a říkal jsem otci, jako jak to teda, jako jak vycházejí s tím Schwarzenbergem, a jeho otec, který byl literární historik, tak jako říkal, no to je strašně zajímavý prostě člověk, on ví všechno o Robertu Musilovi a o Franci Kafkovi a o Adalbertu Štiftrovi a o všech těch německých a česko-německých jaksi spisovatelích a vůbec, co on ví o Habsburcích, to já... A tak tam pánové prostě seděli večer a notovali si a hrozně si to užívali. A pak otec říká, no, akorát jednu věc teda, no, on za sebou nikdy nezavře. Asi za ním celý život někdo zavíral. Ale
byli to velký kámoši, no. Já to nikdy neprozradím, co se v Michailově bytě dělo, jo, když byl Michail v Americe. A co tedy byla ta setkání nedělníků? Tahli jsme se tam jako smrad. Bejvalo nás tam třeba 25 na jednou. A chodilo se zadním vchodem, protože předním vchodem vcházeli Michailovi rodiče. Tak věděli jsme, že by mohly nastat komplikace, takže jsme chodili opatrně zadem. Akorát u těch dveří ze zadu je z pravé strany, tuším, okýnko do záchodu. A když někdo přicházel pozdějc a zvonil, tak chvíli musel čekat. A to se ozývaly strašné věci. Tak my jsme tam měli takovou pokračování takové skupiny politicko-intelektuální, několik vylečených intelektuálů, z intelektuálštiny vylečených, jo. Se tam scházelo v takovém spolku, kterému jsme říkali legračně nedělníci, který jsme začali ještě předtím, než Michal odjel do Ameriky, vlastně těsně po revoluci, kdy několik tehdejších ministrů, poslanců, náměstků, ministrů, diplomatů, kteří se v ten okamžik stali těmi ministry a mluvčích a zaměstnanců kanceláře prezidenta republiky a občas prezidenta republiky. A po vzoru pátečníků Masarykových jsme tomu říkali nedělníci, abychom nebyli trapní. Vydrželo nám to 7 let. Michal teda nevydržel tak dlouho v Americe, to byla trochu škoda, protože pak se vrátil a museli jsme ke Křižanovi. A tam se pekly neuvěřitelný pikle, se tam kuli v tom bytě. A Michal o tom nevěděl, kdyby to by mu zničilo, by mu to kariéru. No, vy jste právě říkal, že jste spolu intrikařili, co no, jste vymýšleli? Tam kuli ještě, když jsem to věděl a někdy, jestli si to pamatuje, když jsme se strašně pohádali taky. No ale to bylo právě bezvadný. My jsme se pohádali konstruktivně. Ale měli jsme se dál rádi. S Ivanem Lamprem jsme se často strašně pohádali. A u toho Karel Schwarzenberg byl hostitelem a to začínalo u Honzy Urbana na Zámeckých schodech. A pak jsme se přesunuli na tu Hanspalku. A Karel byl hostitelem a jako vždycky u těch věcí pospával. Ale byl naprosto v obraze, když někdo řekl nějakou nehoráznost, tak se probudil, zamlaskal a říkal, to tak nebude, to já vám povím, jak to bude. Jo? Ale co třeba, protože vymýšlet intriky v té době, v kterém to bylo přesně roce vlastně, kdy byste se vracel? Věc musím dodat, protože to osvětluje jednu věc, o které mluvil Mirek Kalousek, a to je, proč Václav Havel byl tak vysílený a jako úplně někdy zničený. To říkal Placák. Jeden z vás dvou to říkal a Karel to snášel dobře, jo. A ten rozdíl samozřejmě byl v tom spánku, jo. Václav Havel nemohl v noci usnout, to jako víme, jako to byla vážná věc, že jo, byl na těch prášcích a tak dále, což mu škodilo ještě prostě daleko víc, prostě byl chronicky nevyspalej, unavený a proto to taky špatně snášel. Karel si vždycky, a když se mu to teda jako říkal, jak on, já jsem to nejraději měl během těch nesmrtelných Havlových projevů, vždycky někde v cizině jsme seděli, Havel mluvil, my v první řadě a po první větě nesmrtelného projevu Karel usnul a mírně chrápal. A po čase jsem zjistil tu neuvěřitelnou věc, že on na těch správných místech tleskal. Jo? A já jsem mu říkal, jak pro boha tohle to dokážeš? A on říkal, no to v naší rodině umíme už 400 let, bez toho se nedá přežít. Jo. Tak to byl rozdíl mezi Havlem a Schwarzenbergem. Ale ještě k té Havlově spánkové deprivaci je potřeba dodat to, že když konečně usnul, tak bylo ráno a volal mu Klaus. My jsme jednou právě takhle seděli, a to bylo, myslím, ještě u Honzy Urbana a ne u Michala, probírali jsme strašně důležitou věc a to, že ta ruská ropa, tenkrát jsme o plynu nemluvili, o ropě, že to bude nebezpečný, protože ten Sovětský svaz rozpadlej, přijde 1 000 000 uprchlíků, jsme předpokládali z Ruska a nemáme jistý ty dodávky, které nutně potřebujeme a že potřebujeme z druhé strany.
a že jediný produkt, kde je blízko, je Ingolstadt a Karel u toho spal, ale nahlas. A takže to nevypadalo, že by držel nějakou pozornost. A teď jsme tam, myslím, s Borisem Lazarem, který byl pak velvyslancem v Německu, fakt rozvíjeli teorie o tom, jak to udělat, že se nedokážeme dostat tomu Ingolstadtu, protože jsou tam soukromí pozemky a protože to bude vykupování a dlouhý jako peripetie. A ten Karel se nejenom probral a říkal, radši odpustit vašnosti, to já už zařídím v klidu, to dobře dopadne. A taky to dobře dopadlo. Zanedlouho potom se začalo jednání a myslím, že do 3 let byl Ingolstadt připojený jako produktovod na český řád. Tak to, že nespal úplně, je pravda. Je to pravda, ale aby jsme byli i historicky možná přesní, tak Ingolstadt tuším 1996. Ano, ano, přesně tak. Ještě ty krásné lístečkové vzkazy. Bohužel pan Kalousek si žádný lísteček nenechal. Říkal vy... Martin Bursík, že jich má plný šuplík. Má. Tak se musíte zeptat Martina Bursíka. Ten... Vy máte nějaký? Já jich pár mám, ale my jsme na tom hradě jsme seděli takhle vedle sebe a jako mluvili jsme většinou. Tam nemusela být jako v parlamentu nějaká... Ticho. No, stejně tam není žádná atmosféra, ale mě hrozně Mirek Kalousek zarmoutil, protože já jsem si myslel, že to bude obrovská studnice historiografie Schwarzenberský a když říká, že nic nemá, tak a to, co mám já, nestojí za řeč. Jo. Ale ty bonmoty nemusel psát. My jsme si nepsali žádné lístečky, my jsme si všechno říkali, paněč, nebylo potřeba při jednání vlády, jo. Tak my jsme si to říkali mezi sebou. A já jsem mu jednou vyprávěl kolem Vystrkova, restitucí Vystrkova, který byl původně takovou enklávou pro rekreaci ústředního výboru komunistické strany Československa, tak to bylo velmi obtížné, protože ten areál uchvátili různé živly a ve spolupráci s tehdejšími úředníky okresního úřadu v Příbrami. A nebyla to legrace. Dokonce přišlo nějaké vyhrožování tím, že se objevil svazek STB na Schwarzenbergovu rodinu, kde se ocitlo falzum dopisu Karlova tatínka jakémusi místodržícímu SS v Norsku, kde udával české kanóny Němcům. Na základě toho chtěli připravit takovou kampaň, tehdy už to měli promyšlený, to byl někdy rok 94, že udělají billboardovou kampaň o tom, jak Schwarzenbergové spolupracovali s nacisty. A my jsme se obrátili na policii tehdy a na zpravodajskou službu. A já jsem říkal, že jedu na jednání na ten Vystrkov s těma gangstrama a on mi říkal, buďte velmi na pozoru. Samozřejmě s těmi policisty víc. No, taky, když si připomněl ty 90. léta, starší z vás si budou ještě pamatovat, jak vypadal místopis český tak v první polovině 90. let a jak se odlišovalo vnitrozemí od těch oblastí při hraničních přechodech, kde se otevíraly všelijaké podniky a kvetly a tak dále. A Karel přijel jednou z Vídně a říkal, to je zvláštní, ať člověk přijede do toho Česka z kterékoliv strany, to první, co uvidí, je bordel. Vy jste zmiňoval, že jste s ním jezdil na koni Kozárovice, Čimelice, Orlík, kde jste s ním jaksi soukromně nebo nejpřátelštěji trávil nejvíc času. Byl to právě Orlík? No nejenom, hodně na Dřevíči. To většinou bylo tak, že zazvonil telefon a tam Karel, který říkal, vašnosti, co dělají dneska odpoledne? A říkám, ne, ani nevím, možná bych někam jel na večeři. A on říkal, tak to jsem rád, že si rozumíme. Takže já jsem se sebral jsem na Dřevíč na večeři. My jsme tam pořádali takový večeře na přelomu tisíciletí. Bylo jich nespočet a toho nesmírně bavilo, těšilo ho to. On
Bylo to ještě předtím, než se stal ministrem, a bylo to takové to intermezzo mezi jeho kancléřováním a posléze tou skutečnou politickou kariérou. A to tehdy říkal, že je hospodský a lesník, protože vlastně potřeboval nějakou roli. A já jsem tenkrát mu říkal, budete potřebovat nějakou vizitku, tady je to těžký. Oni vás všude na světě moc dobře znají, ale když přijedete někam u nás v Čechách, kde nejste na Orlíku nebo na Hluboký, tak úplně netušejí, kdo jste. A on si nechal vytisknout vizitky, na kterým byl jeho podpis Schwarzenberg. Tak to mě potěšilo, jakože jsem si říkal, to je dobrý, to bych chtěl umět. Takže na Dřevíči jsme trávili spoustu chvil, nejenom sami, protože Karel měl takovou zvláštní vlastnost, on potřeboval obklopen lidmi, a to i tehdy, když jim přestal rozumět, protože špatně slyšel. Pro něj bylo ponižující používat na sluchátko, a když se odhodlal ho použít, tak on nebyl nikdy motoricky moc šikovný. Jo? Trošičku se mu třásly ruce a on si to neuměl naladit. Takže mu to pískalo pak do ucha a slyšel ještě míni, než když to na sluchátko neměl. A když bylo víc než tři lidi a mluvili přes sebe, tak on nevěděl, co říkají. Takže v tom byl trošku jako ztracený. Přesto ty lidi kolem sebe rád měl. Takže přesně to, co se stalo Mirkovi Kalouskovi, že ho pozval na oběd a byl tam Zeman, no? Tak se stalo každému z nás, kdo přijel na oběd nebo na večeři na Dřevíč, a bylo tam 10 lidí. Člověk nějakou představu, než to znal, že to bude jako příjemný osobní rozhovor, ale on jenom asistoval rozhovoru těch druhých. V tom byla taky vlastně neuvěřitelná schopnost laskavosti dávat lidi dohromady. On věděl přesně, kdo si má kam sednout u stolu, kolik má pozvat žen, aby mužskou společnost přivedl do rozpaku a donutili vytahovat se. To byla škola, která podle mě, on mi to jednou vyprávěl, říkal, já když jsem žil ve Vídni, tak jsem žil v jistý roli, která byla společenská, a já jsem ji nemohl minout, protože by mě to vyčetla média, ale možná, že i lidi. A když jsem přijel do Čech, tak jsem začal žít svůj vlastní život. Ta role předcházela, já jsem nemusel nic předvádět a stal jsem se sám sebou. Ten rozdíl asi vnímal dost citlivě. On jezdil do Vídně rád a měl rád to v paláci a vracel se k rodině a tak. Pro něj to bylo štěstí, že se osvobodil v jistém smyslu. Vrátil se do místa svého dětství, kdy jsme spolu chodili po Čimelicích a dívali jsme se po tom zničeném zámku. Tak on přesto, že ty nemovitosti byly ve strašném stavu, tak měl srdečnou radost z toho, že je zase má a že se o ně bude moc starat, přestože na to neměl peníze a že věděl, že to bude obrovský úsilí. Ta služba byla nejenom v tom, co vůči státu nebo vůči prezidentovi, když byl kancléřem, ale co vůči tomu, co je mu svěřeno do péče, aby se o to staral. On tomu nikdy neměl vztah jako k něčemu, čím by vládnul, takže by to míjel, že by si dělal radost tím, že utrácí. On taky neměl co, protože ten majetek je přísně střežen v nadaci a každý z těch členů rodiny má jenom apanáž. A to znamená, že všechno, co dával počitatelně ze svého kapesného. To bylo něco, co ho bolelo. Stálo ho to sílu, protože už si potom nemohl dovolit tak dobrý tabák. Upřímně řečeno, nemohl. Pane Žantovský, vy jste se s ním scházel ty chvíle, kdy jste spolu byli, spolu dva byli, nebyli vůbec? Platí i ve vašem případě to, že když už jste se scházeli, mluvili spolu jako přátelé, tak u toho bylo víc lidí, a platilo to i v případě Václava Havla? Platilo to od chvíle, kdy jsme se poznali, až do těch chvil posledních. Platilo to, když on byl zrovna v Rakousku a my jsme tam za ním jezdili. Platilo to, když já jsem byl v Izraeli nebo v Londýně a on jezdil, ať už oficiálně nebo jaksi soukromně, za námi. My jsme oslavili jeho 75. narozeniny, 37/2007, ano. Jsme oslavili na křížové cestě v Jeruzalémě, kde je takzvaný rakouský hospic,
což je jaksi velká jeruzalémská instituce, kterou obsluhují rakouští mniši a kněží a kde je takový sál, kde jsou všichni rakouští svatí vyobrazení, včetně svatého Václava a tedy rakousko-uherští svatí, a tam na počest Karlových 70. narozenin nastoupila četa rakouských horských myslivců v těch lídrhoznách, jo, a klovoucích, a teď zaspívala Firstovi prostě oslavné rakouské písně k narozeninám. A on si, Karel, na to tak jako zase strašně moc nepotrpěl, jo, ale jak si byl při té příležitosti dojat, jo. Takže já ho mám z těch nejrůznějších prostředí, od těch královských, jako když jsme mluvili o těch ženách, tak já velmi rád vyprávím tu historku, kterou nevyprávím tak často, ale teď je v té galerii fragment, je výstava fotografií Karla Schwarzenberga a je tam, tuším, od Herberta Slavíka nádherná fotka z první návštěvy Václava Havla u španělského krále a královny Juana Carlose a královny Sofie. A tam se zdraví Karel s tou královnou a tak se na sebe dívají, že jak to o těch fotkách dobrých platí, každá fotka vypráví příběh, tak tahle ta fotka byla příběh a já jsem se tenkrát jako ptal Karla, jestli, a on říkal, no jo, to byla strašně krásná holka, ale ta její matka nás nikdy nechtěla pustit samotný ven večer. No tak a to jsme měli teda od toho až po ty chleby se sádlem a se škvarkama prostě někde na Dřevíči nebo na Orlíku. On to uměl prostě v té vertikále všechno, no. Vy jste zmiňoval ty čimelice a tam o tom jsme taky hodně mluvili. Vlastně si ty historky předávaly rodiny, kdo s Karlem Schwarzenbergem běhal po lesích a kdo ho znal z dětství. A samozřejmě tam on působil, i když byl v Rakousku. Já jsem tam vyrostla, já si vzpomínám, že jsme jako děti z jachetního oddílu, když byly jachetní závody na Velkém víru, chodili stezku odvahy kolem Schwarzenbergské hrobky. Tak jsem si teď říkala, jestli v tom v létě budou děti pokračovat, nebo ne, ale on by byl asi rád. No tak ten park je nádherná, to je nádherný kus krajiny. A my jsme tam stávali, ty koně byly tažný, na kterých jsme jezdili. To měl místní sedlák tam a žádný jiný koně na Orlíku nebyly, takže měl sedlák těm tažným koním. A Karel jezdil po vojensku. On byl přesně té školy, která byla vojenská, velmi tvrdá. Já jsem byl takový ten už parkourový jezdec trošku, jo? Takže já jsem jezdil nějakým lehčím stylem. Ale on přesto, že byl vlastně starší než já vodost, tak se na tom koni držel naprosto elegantně a nikdy ani nevzdechnul, že by ho něco bolelo. Jo? My jsme byli hodiny venku a po těch hodinách já už jsem nemohl sedět. A on vypadal jak prezident Pavel na motorce. Plechová mrdel. My jsme stávali takhle na tom hřebenu nad tím jezerem a on se dojímal tím, že vzpomínal na to, jak to vypadalo, když tam ta řeka, když to nebylo zatopený. A vyprávili jsme si, on mě vyprávil, co já jsem to nezažil, jak tam byly osady a jak tam byl Velký vír a že po 45., když se obsazovalo pohraničí, tak jel s tatínkem na koni stejnou cestou a potkali Hajnýho a říkali, kde jsou ty pytláci, tady nejsou pytláci po válce. A Hajný říkal, no jo, to oni jsou všichni pohraničí. Takže ne. Spousta vzpomínek, pak jsme spolu hrabali se někde v nějakých archívech a myslím, že nám to Kastelán přines v jedné knize, která byla takovou kronikou vojenské posádky maršálkovi. A tam byl přistavený na ten hrad, ten zámek vzniknul tím, že tam vznikla přístavba pro armádu. A tam bylo napsáno, že si vojáci opakovaně stěžují na to, že mají k večeři neustále lososa.
Protože ta Vltava byla plná lososů při tahu. A tak on vzpomínal na tu řeku, že on tam taky zažil lososy a že to prostě byla neuvěřitelná nádhera a krása a že něco, že to je zločin, jak to zatopili a že nějaká regulace řeky přece nemůže zničit tak nádhernou. Takže to byly naše výšky tam. A když jsme jeli kolem hrobky, tak on říkal, kdybyste si někdy chtěl zaskákat, tak tady se to nabízí, tady uděláme překážky. A já jsem říkal, no a kdo je udělá? No to uděláme, spolu to uděláme, jdeme do toho. Jeho povel k tomu, že všichni se mají zmobilizovat a něco udělat, bylo jdeme do toho. Ono to pro něj tím trochu končilo. Ale to odhodlání v tom bylo. A ta chuť pro všechny ostatní byla motivační vážně. Takže my jsme tam dokonce pokáceli nějaký klády, takový, jako co vydržej, kusy dobů, který jsme tam natahli přesto a už jsme přesto nikdy neskočili. A on říkal, tady jednou spočinu, pokud mě nepřemluví ve Vídni, abych byl tam. Takže myslím, že o tom velmi dlouho přemýšlel a že to bylo jako pro něj velice bolestné přemýšlení o tom, kde nakonec bude, přestože věděl, že česká šlechta má být pohřbená v rodinné hrobce, pak nastalo stěhování pozůstalých, nebo ne pozůstalých, naopak zemřelých a to rozhodnutí bylo jasné. Tak hrobka pro něj měla velký význam, jako nějaká rodinná kontinuita a ten park, který vznikal staletí, to nebylo jen tak. Jo, dokonce pod tím hradem ještě, který se měnil v té době na zámek, byl hospodářský dvůr přímo tam, kde je teď takový to nádvoří. A teď je ten statek nahoře, nad zámkem, na kopci. A jsem říkal, to na ten statek strašně daleko, jak se to jako stalo? Že... A on říkal, no to prababička tady jednou ráno takhle u otevřeného okna natírala paštiku na chleba a všude ty mouchy. A tak bouchla do stolu a řekla, a dost, ten statek musí pryč. Takže on to vnímal jako kus sebe sama. Ten Orlík pro něj byl stejně jako Zvíkov do jisté míry. On tam to dětství prožil strašně silně a přestože vlastně byl relativně malý dítě, já si to pamatuju, když mi bylo 7 a byl jsem v Moskvě 8, jak to na mě silně dolehlo. Takže když potom v tom 48. mě ta maminka vlekla na ten vlak a plivali na ně ty děti kolem chodníku, jak to vyprávěl. Tak, pionýři. Pionýři. On říkal, že pionýři. Tak to pro něj stejně znamenalo ten návrat jako obrovskou věc, jako rozkvetlo to ve něm. No, já myslím, že s tou hrobkou to vyhrál, jo. Že to tak chtěl. Ale jedna koňská asociace. Já mám jednu schwarzenberskou zásluhu, ke který se obyčejně nehlásím, protože nevím, do jaký míry to byla zásluha. Já jsem přivedl Karla Schwarzenberka do stranické politiky. Já jsem ho v roce 1997 přemluvil, aby vstoupil do ODY. A Karel vstoupil do strany ODA, který jsem se náhodou stal tenkrát předsedou a on možná ze soucitu, abych tam nebyl sám. Jo, tak to bylo přesně. Nebo tak nějak tam teda jako vstoupil taky, ale pak se stal za několik let za ODU a za Unii svobody senátorem. Takže to tak špatně nedopadlo, za to ODA nedopadla dobře. A někdy jsme tak jako spolu mluvili a Karel tak kroutil hlavou a říkal, no, ona ta strana je plná chytrých lidí, ale jsou to samý chovný a žádný tažný. Když jsi mluvil o tom, jak se dokázal rozčílit, tak já jsem zažil mnoho případů, kdy byl opravdu rozčílený sám na sebe. On dokázal dělat chyby v tom, že zaspal, zapomněl klíče, vracel se 30 kilometrů, nepřicházel včas. A jeho to hrozně dráždilo, ale nemohl s ním nic dělat. Jo. A když se pak konfrontoval s tou povinností, třeba přijel do kanceláře na Bělohorský, tak najednou v něm cosi vzkypělo a potřeboval to nějak ventilovat. A opravdu měl špatnou náladu sám ze sebe. Nikoliv proto, že by ho někdo rozčílil jiný, ale protože on sám sebe
vnímal kriticky. A viděl jsem v něm určitý vývoj, kdy v 90. letech ještě právě pro tu manuální nezručnost určitou měl vždycky trochu problém třeba nalejt z konvičky čaj do hrničku. A mírně to někde ucmrdlo a on se strašně vztekal na sebe. A považoval to za ponižující věc. Ale jak šel čas, tak najednou to přestal vnímat jako problém, protože pochopil, že to je úplně marginální věc a že jsou na světě jako úplně důležitější věci a že ty lidi kolem něj už jsou na to všichni zvyklí a vůbec to nikdo nevidí. A tak se uklidnil a lil to klidně vedle. A už na sebe ten vztek neměl. A to bylo ohromný zrání. Jo? Já myslím, že jako ještě v něm na začátku byla taková, jako, taková mužná síla překonat všechny svoje nedostatky. A pak pochopil, že vlastně je daleko lepší použít ty dostatky, to znamená to, co v něm je navíc, a na ty nedostatky se vykašlat. A to bylo strašně fajn vidět. A myslím, že v tom třeba pro mě on byl velkým učitelem. Nejenom v tom samozřejmě, taky Humry mě naučil líst a žabí stehínka a skvělý víno. Já jsem abstinoval, on mě rozchlastal. Já jsem mu za to vděčnej teda. Tak my budeme muset... Se mnou neměl potíže. Jsem se s ním setkal jako profesionál. Vám... Taky jsem já na tebe samozřejmě... významně nebrkal. Já se moc omlouvám, že mám to, je to strašně neslušný, ale tohle musím říct. Když jsem dostal svůj první záchvat, ne teda po poslední, pak jsem se začal léčit, tak říkal, kolik je vám? A já jsem říkal 51. Říkal jsem rád, že jsme celý život měli stejnou životosprávu. Já jsem svůj první záchvat dostal také v 51. No, tak pan Stevie nám ještě pak dluží, co měl na večeři, k večeři u pana Schwarzenberga, no ale vy to neodkládejte, ty mikrofony i na závěr toho dnešního večera bych od vás chtěla vědět, jestli to si neponesete dál v tichosti jako tajemství, co posledního jste si vy s panem Schwarzenbergem řekli. Já to vím přesně. Já to bohužel vím přesně. Já jsem s ním mluvil po telefonu pár dní před smrtí. Předtím jsme spolu mluvili často v nemocnici. A já jsem se ho zeptal, tak jak, když jsme spolu mluvili naposled. A on mě, a nemůžu to říct, protože to nahráváme, on mě odpověděl poslední větou z Havlovy audience. Můžete si to všichni najít. No já mám podobný zážitek, i když s tím ta věta byla jiná. On vlastně jenom takovým unaveným hlasem, velmi slabým, řekl, ještě žiju. A pojedu teď do Vídně navštívit vnoučata a pak se uvidí. A měl v tom naději, že to bude lepší, protože k tomu dodal, že je to každý den lepší. To znamená, že to nevzdával. To nebylo tak, že by se podvolil. On se chtěl ještě pobít s tou přicházející smrtí. To se mu asi už nepodařilo, nebo nepodařilo určitě. Ale jednu odcházející historku, ještě, ať bych to odlehčil, tu těžkou věc. Jeden konec musím připomenout, a to byl konec mýho otce, kdy oni se spolu měli docela rádi a tenkrát po tom pohřbu vyprávěl něco francouzsky a moje žena, která francouzsky trochu rozumí, tak mu nerozuměla ani slovo. A říkala, kolik vy, Karle, takhle umíte jazyku? A říkal, takhle blbě, že mi nikdo nerozumí hodně. Ale musím vám říct jednu věc. Váš tatínek se mě jednou zeptal, kolik umíš jazyků, a já jsem mu řekl asi 5 a on povídal, kolik umíš jazyků, tolikrát si poli prdel. Já k těm posledním chvílím, bude to trošku zvážním, jo, ale... Já jsem z toho měl trochu jaksi jiný dojem, jo, a je to takový jeden pro mě z těch jeho leitmotivů, jak on to vlastně měl všechno vymyšlený a naplánovaný a
My jsme se předtím vlastně týden nebo 14 dní jsme se zabývali nějakýma myšlenkama, že by jsme ho převezli na rehabilitaci do Motola, už to bylo jako všecko zařízené, ale Karel měl svoji vlastní hlavu a z té hlavy nakonec prostě vyplynulo to, že teda chtěl vidět ty vnoučata, chtěl je vidět v té Vídni, převezli ho do té Vídně, on druhý den viděl vnoučata, třetí den, to byla středa, podle očitých svědků si zapálil fajfku, což nesměl. Jo. Čtvrtý den, podle očitých svědků, za ním přišla kněžna s lahví dobrýho vína, dali si skleničku vína a pátý den upadl do komatu. Jo. A mě nikdo nevymluví, jak si do smrti, že to takhle nemělo být. Jo. Skončilo si to smutně. Mě, ale my jsme veselí, protože máme... ten život jeho byl naplněný neuvěřitelnou silou. Právě proto, a, tak to není tak smutné. Bylo to strašně fajn, on byl strašně fajn. A zaplať pánbu, že jsme ho měli a žije s námi. Tak a ještě my dlužíme... Já budu možná v této chvíli a trošičku říkat něco, co je trošku humorný, ale já myslím, že to patří taky k panu knížeti a k tomu, jak se k nám zachoval při té návštěvě, když jsme byli na tom obědě. Tak co si myslíte, že tak může někdo uhádnout, co jsme tak mohli mít k obědu u něj? Dědíky s majíčkem. Ne, nic takového. No, to jste blízko. Houby. Papoušky jsme měli. My jsme měli k obědu papoušky. My jsme tomu nevěřili a zavolali jsme tu kuchařku a ptali jsme si, ano, ano, to je pravda, my je pěstujeme na tom, na zámku, že jo, normálně. Takže zkrátka, skutečně jsme měli papoušky, takže to patří taky k tomu, že... On si to možná vymýšlel taky, aby se to mohlo povídat někde taky. Jinak já vám teda ještě honem na závěr zahraju krátkou jenom takovou vzpomínku. Michal Žantovský, Jan Dobrovský, Miroslav Kalousek, Petr Placák. Měla jsem pozvat na sklenku vína, někde je asi i pivo. Tak hezký večer, mějte se krásně, nashledanou. Mějte se.